Markéta má bohaté zkušenosti s HR velkých a zajímavých značek. Povídali jsme si o kariérním poradenství, hledání práce, employer brandingu a trochu i o sociálních sítích modeluju na to, co oni dělají. Co oni dělají dobře, co oni dělají s lehkostí, z jejich talentu. Protože když ti to jde z talentu, tak to budeš dělat dobře a bude tě to i bavit. Jak se hledají komunikační linky pro brand zaměstnavatele? Jak motivovat zaměstnance ke komunikaci na LinkedInu? Je v současnosti možné dělat HR bez sociálních sítí? Nejhorší je říct mojemu klientovi, pojď vyladit LinkedIn a ten LinkedIn byl, je mrtvej 10 let. A jaký byl historicky úplně první produkt Samsungu? Zajímá vás to? V tom případě přeji příjemný poslech. Ahoj Markéto. Ahoj Eliško. Moc děkuji, že si přišla. My si dneska budeme, ty máš v obrovské zkušenosti s HRem, s náborem, s employee brandingem, a se všema těma tématama, které se týkají lidí. Takže já bych to s tebou dneska chtěla stihnout během hodiny proletět. Nevím, jestli to stihneme. To uvidíme, ne, když se do toho pustíme. Moc by mě bavilo vzít to ze všech úhlů. A vlastně přijde mi téma, který není úplně obvyklý, možná pro začátek, protože se permanentně řeší zaměstnanci. Téma employer brandingu je teď vlastně úplně všude, ale trošku se zapomíná na téma kariérních poradců. Mm -hmm. A já doufám, že nás poslouchá i někdo, kdo je kariérní poradce nebo kdo by chtěl být kariérní poradce a i tyhle lidi řeší třeba sociální sítě nebo komunikaci nebo toho, jak vlastně fungovat. Mm -hmm. Takže možná bych začala tímhle tématem. Uh, a já to vlastně vystřelím, já tě nechám mluvit krásně. Já to vystřelím. Tak to musíš uh, kontrolovat. <laughs> to kontrolovat. Musím případně <laughs> dostávat, protože samozřejmě HRista nejsem. Ale pokud někdo uh, chce být, je kariérním poradcem, mm. já typuju, že asi začíná na LinkedInu, nebo to je takový to hlavní místo. Uh, s čím se nejčastěji na LinkedInu setkáváš v tom dobrém i zlém mm -hmm. u kariérních poradců? Mm -hmm. Mm -hmm. Tak uh, to dobré je, že lidi chtějí se ptát a chtějí nějakou pomoc mm -hmm. nebo radu. To je fajn, to je super, protože aspoň ví, o co jde. Kariérní poradce, poradce pomůže mi s kariérou, pomůže mi do, dostat práci na pohovor. Ta, ta druhá část je, že někdy jsme považováni za lidi, který moc, nebo aspoň mně se to stalo, moc jakoby modeluju toho kandidáta tam, kde by neměl být. Mm -hmm. jo. A to, co já spíš dělám, je, že s tím člověkem, a pracuji vždycky one on one, jako jeden na jednoho, Neumím to jako pro 20 lidí, protože každý je speciální. A co já dělám, je, modeluju na to, co oni dělají. Co oni dělají dobře, co oni dělají s lehkostí, mm. z jejich talentu. Protože mm. když ti to jde z talentu, když ti to jde z lehkostí, tak to budeš dělat dobře a bude tě to i bavit. A ne vždycky ty lidi, kteří ke, ke mně přijdou, tohle umí buď napsat na životopis, mm. nebo vlastně to vyjádřit na tom prvotním, druhotním třetím pátým kole toho pohovoru, aby to opravdu byli oni. Mm -hmm. jo. A mě to strašně baví. Protože skoro vždycky ty klienti přijdou a řeknou, jo, Hele Marké, to díky. Ptali se mi konkrétně uh, specifický příklady, které jsme spolu procházeli. A já jsem měl možnost to vyjádřit, měl jsem možnost nebo měla jsem možnost to vyjádřit zrovna v té časové ose, kdy to bylo potřeba. Mm -hmm. protože jak říkáš, my tady třeba spolu budeme mluvit, já nevím, hodinu, 20 minut. A i ty otázky můžou být někdy jakoby dlouhý. A to já taky říkám. Máte na to třeba 45 minut, mm. budete tam mít pět otázek, tak si to rozdělte, kolik času budete na to mít. Mm. Takže tohle to spolu taky procházíme. A strašně mě to jakoby naplňuje. Není to vždycky na začátku vidět, co jakoby já dodám tomu klientovi, není to hmatatelný, ale já vždycky říkám, já vás stoprocentně připravím na buď kariérní změnu, nebo najít si práci, uhum. nenajdu vám jí, pomůžu případně, nějaký networking, ale vy už potom, až projdete se mnou uh, několik konzultací, tak budete vědět, jak na to. Jak na LinkedIn, uhum. protože LinkedIn a sociální sítě v dnešní době jsou součástí toho, když hledáte práci, protože já vždycky říkám, když nejseš, když nejseš na LinkedInu, jako by si nebyl. Platí jo? to pro všechny kategorie? Jo, tak tam se můžeme dostat třeba do IT a do vývojářů a tak a ty spíš z toho... Teďka, tam ještě zabrousíme, asi. Spíš z toho mizí. Ty, který já mám, pod, nechci říct pod kontrolou, ale lidi, který jako mm. chodí ke mně, jsou marketing, finance, lidi do korporátních uh, firm, ale i zároveň do nějakých startupů a hlavně i uh, ty mladší generace. Mm -hmm. Takže řekla bych, jo, není to to všechno, a to, že nejste na LinkedInu, neznamená, že jako tu práci nenajdete, jo. ale je to jakoby podpůrný kanál, nebo se, jo, podpůrná část toho. Hmm. Zároveň networking, že jo, bavit se s lidmi, no, říct to, že, hele budu hledat novou práci, jo, nebo chci hledat novou práci, víš o někom, nebo, hele co vaše firma bude dělat. A i tohle vlastně s těma klientama procházím, protože ne. není uh, pro každého lehký říct někomu, hele budu hledat práci, na tož potom, jako říct, v uh, třech, čtyřech, pěti větách. Co, co umíš? Hmm. Jo. A to je z pohledu toho zaměstnance a z pohledu toho uh -huh. kariérního poradce. Když je někdo kariérním poradcem, uh -huh. ty si vlastně teď hezky jako vlastně vysvětlil, jak s těma lidma pracuješ. Dá se. Takže já mám pocit, že vlastně kariérních poradců začíná být hodně podobně jako koučů hmm. a hmm. finančních poradců jo, jo, jo. a social media specialistů. Uh, jestli se dá vlastně jako poznat, nebo jak se dá poznat dobrý kariérní poradce, protože. Uh, jako dokážu to vykoukat z té komunikace, třeba na tom LinkedIn, protože říkám, že ten je jako opravdu plný, nebo já nevím, jestli mají jaký jiný sociální sítě, ale myslím si, že ten LinkedIn je takový, jako čím se vlastně dá nadefinovat dobrý poradce z pohledu zvenku. Hmm. Vidíš, a to je možná hezká věc, na kterou bych měla <laughs> zapřemýšlet, kdybych jako zase šla do toho, že budu se inzerovat a víc o tom mluvit na tom LinkedInu. Ale mě vždycky pomohlo, aspoň z mý zkušeností vlastně reference. Mm -hmm. Je to pořád jakoby, ta stará, dobrá, koho bys doporučil, anebo jo, aha, a ty si dostal tuhle práci, jak do ti pomohl třeba s životopisem, jo? Tak tohle mě pomohlo. Zároveň já jsem se zkoušela uh, zviditelnit, ano, <laughs> než jsem vlastně zase zpátky sešla nechat zaměstnat, což mi taky dává hodně, tak uh, jsem taky točila videa, jak jako na životopis a jestli dát fotku na životopis. A nevím vlastně, jak odpovědět na tvoji otázku, co je dobrý, jako, jak poznat dobrého kariérního poradce. Jo. Protože já jako teďka to řeknu, já nevím, jestli jsem dobrá. Mm -hmm. jo. Mě to baví, mě to dělá radost, protože ten člověk potom přijde a řekne, hele, dík, jo. Mm -hmm. Tohle jsem fakt nečekal, že se mi zeptají. Hmm. Nebo no jo, vlastně, a já jsem, já jsem mu proaktivně prostě napsal, hmm. nebo napsal jsem do té firmy, a oni se hned jako ozvali. Hmm. Takže nevím. A ty děláš teďka vlastně ještě kariérní poradenství ke své práci? Dělám půl na půl, no půl na plné, ale ano, chci si to ještě udržet, protože mě to baví mm -hmm. a říkám, chci si to udržet, protože vím, že i svět se mění, jo. Mm. Máme tam AI, jo, chat GPT a přesně takový ty, pardon, prusery s tím, že někdo si nadefinuje uh, otázky na pohovor přes AI a pak jako jde a říká přesně to, co AI říká. Uh, <laughs> ještě jsem to nezažila, ale už jsem viděla pár takových strojených um, průvodních dopisů, jo? Mm. A proč to dělám? Protože se chci jakoby pořád v tomhle tom, uh, nechci ztratit tu vlnu toho, že se něco mění. Jo? Uh -huh. A kdybych náhodou zase skočila, že budu full time, třeba za dva roky, za pět let, tak nechci jako přijít o to, co se všechno nový děje. Uh -huh. Kdyby se začínala teďko, a chtěla být kariérním poradcem. A ty, jako předpokládám, že tím, no, že to teď no, děláš, no. jako vedle své práce, uh -huh. takže vlastně spíš za tebou lidi přicházejí, protože uh -huh. už máš ty reference, už máš odpracováno. A kdyby si teď vlastně začínala... To je vlastně, já vím, že to je těžká otázka, protože přesně mě, kdyby se někdo zeptal, kdyby teď začínala dělat social media a tak já bych řekla, já bych ho nešla dělat asi. <laughs> A uh, že by si nechtěla, nechtěla, bych se zkoušet Trvní. prosadit vedle mm, všech těch mm, mm. Uh, jako mladých. Teď je to fakt jako hodně doj. Já jsem měla velký štěstí, že jsem začínala ve chvíli, kdy to byla novota. Jo, Ale jestli vlastně by si zapřemýšlela nad tím, co by si šla dělat jako první, nebo jak by si vlastně se propojila, pokud bys neměla ty reference ještě. A, no, šla bych dělat to, že bych si definovala, co teda přináším těm um, klientům. Uh -huh. A udělala bych to tak, jak to podle mě ty děláš. Nadefinovala bych tu cílovku a šla bych trošičku víc metodicky. Když to já jsem do toho šla takovýto, to, to už je taky dlouho, 8-9 let, jo, já jsem chtěla dělat uh, kariérní poradenství a zároveň trénovat golf a ještě jakoby, uh, být takový Petr Mára ženský, jo, že prostě pomáhám kamarádkám, kamarádům, jak jako nastavit Apple, iPad a tak podobně. A z toho se potom stalo pít. Ale ti neřekli, to teď děláš. No, tak to se k tomu <laughs> určitě. <laughs> to se k tomu dostaneme. A tam jsem to dělala tak jako, ježiš, koukala jsem se na ty jiný kariérní poradce a troufám si říct, že jsem víc dávala na to jako, je, a to já možná neumím. Je, a taková cena, no to já asi nejsem hodná, to si dát takovouhle cenu. A strašně dlouho jsem uh, strávila a možná i, i ztratila času, než jsem vůbec dala nějakou webovku dohromady tehda, no. tím si říkat, co, co neumím, než jako co vlastně je ta moje přidaná hodnota. Takže zpátky, když budu teď to dělat a strašně ráda bych třeba zase do budoucna, a proto si to jako nechávám jako vedlejšák takzvaně, eh, tak bych si to nadefinovala opravdu i tu cílovou skupinu. Protože já věřím v tom v té eh, síle těch sociálních sítích. Jo, že to není jenom o tom, kdo koho zná. Jo, protože pojďme si to říct na rovinu. Mě to baví, ale neuživí mi to na, tam, na té úrovni, eh, co bych si přála. Jo. Mám nějakou prostě, nějaký mantinel, nějaký minimum, a to se tam dostávám velmi málo. Jo? Takže si myslím, že by mě to i přineslo, když teda potom budeme bavit peněžitě a finance, že, což taky je důležitý, uh, tak bych možná do toho šla víc jakoby, uh, cílenějc. Yes. Jo? A dělala prostě nějaký marketing. Jo, než, než ten Perhuba. Ty mluvíš o cílovkách. Jak moc je častý, že si vlastně v rámci HRu specifikujete, že nějaké obory jsou pro vás zajímavější, nebo si jsi nich nich zkušenější? Jako jestli existují víc HRisti, kteří jako vlastně dělají nábor, no, jsou s nimi dva napříč a nevadí jim, že to střídají, nebo prostě jsou specialisty, kteří ví, že nejsilnější jsou třeba v IT oboru, uh -huh. nebo naopak v nějakých výrobních firmách a podobně. Uh -huh. Uh -huh. Hele, já to mám taky. Já vím, že prostě nemám DNA HR člověka pro výrobu. Mm -hmm. To je prostě jiný. Měla jsem ty možnosti, ale neumím. Co se týče potom IT, bankovnictví, já nevím, FMCG a i vlastně tech, to už si myslím, že je jiný, protože prostě ano, výroba je jiný typ člověka, co si budeme povídat. Jo? A takže já věřím v tom, že je to na každým z nás, kdo je HR. Jestli je to lidi, jako člověk pro všechny, když to tak řeknu, že já se umím adaptovat. Jestli je to člověk z IT, mm -hmm. nebo je to člověk marketingový, nebo je to bankovnictví, protože pro mě jsou to lidi. A mají vždycky e, plus minus stejné výzvy. Potřebují v té kariéře nějak pomoc, nebo jim něco prostě v té práci nejde. A jestli to je ITák, pardon, jo, anebo finanční e, poradce, anebo prostě produktový manažer pro, e, pro nějaký produkt, tak pro mě vždycky říkám, že já mám ten skill set adaptabilní. Hmm. Ale mám kolegyně, který prostě říkají: ne, já jsem čistě pro výrobu a nemůžu pra pracovat s těma kancelářskýma. Jo, neumím to, je to takový voničem, prostě v té výrobě si víc, jako, hm, hm, je to hmatatelný, prostě tam je nějaký výrobek. Hmm. Jo? Um, takže myslím si, že to máme individuální, jo? Že, že, mluvím i za, za kamarádky nebo kolegyně, s kterými vlastně se taky takhle někdy nachytřujeme na, na, kafy, že jdeme a co vy, co za ten nábor? Jo? a teďka v dnešní době, kdy je tady v Praze skoro nulová nezaměstnanost, jakkoliv, jestli to soudělníci, nebo jsou to ajťáci, um, nebo finančáci, nebo marketáci. Uh, my jako firmy máme jako velký problém najít, najít lidi. Hmm. Jo. pořád patí, že ty ajťáci jsou nejtíž, nejno, nej, jako nejtíž ulovitelný, nejhůře. No. Nejtíž, co jsem zase myslela slovo. To jsem ráda, že taky používáš takovýhle <laughs> hezký nový <laughs> slova jako já. Um, Můžu říct jenom ne z mé zkušenosti, protože já vlastně ITáky jsem nikdy na, nenabírala, uh, ale slýchám, že ano. Že prostě je, je, to těžký, ten trh se strašně mění, ty požadavky těch firm na jejich know-how se taky mění uh, a jejich cena, jejich mm -hmm. plat se v, šplhá až jako na nějaké pro nás nesmyslné, nesmyslné částky. Jo. Ale tam už do toho moc, moc nevidím. No. Mně mm. se líbí, že vlastně u toho kariérního poradenství, který jako vlastně funguje na nějakém budování osobní značky, že vlastně říká, že... A já jsem to vždycky hrozně ráda, že když to někde zazní, že vlastně říká, že ty lidi, když na to jdou, do toho jdou a jdou do nějaké osobní propagace a do toho, že se je potřebují prodat, tak že vlastně ty principy jsou úplně stejné jako u čehokoliv jiného vytvořit si nějakou strategii a dát tomu formu a dát tomu taktiku a udělat si předprůzkum, přesně. Uh -huh. já, protože já to tolikrát slyším, jakože, hele, my jsme chtěli mít sociální sítě a já, já říkám, OK, a kdo je vaše cílovka? No, nad tím jsme vlastně ještě nepřemýšleli. Jo, a... jo. jo, jo. A tohle já neumím jako z pohledu já jako podnikatelka kariérní poradkyně, ale umím to jako ta kariérní poradkyně pomoct tomu rádoby kandidátovi, uh -huh. přesně. Pojďme na ně, pojďme klidně z toho kariérního poradenství na ty zaměstnance, protože tam je to taky obudování značky. A jak často vlastně, protože já, teď jsi teďku mluvila o tom nulovém, uh, o tom, o tý, no, ona asi kolik no, je teď nulová, aktuálně nic, ale vypadá to je. jako, že je nulová. Uh, jako nakolik člověk potřebuje, že pro mě vždycky to bylo, no tak jako přestanu, no, nemám práci, jak jsem dlouho na volný noze, takže... <laughs> tak si do se do toho všem zaměstnaným, <laughs> že se to představuje jako hurvínek válku, ale jsem si říká, OK, tak co asi budu potřebovat, tak bych si asi poladila ten LinkedIn no a prostě rozeslala, začala bych rozesílat ty, uh, ty inzeráty. A samozřejmě, protože já jsem marketák, tak už bych si říkala, no tak si udělám nějaké webovky, co uh -huh, bych psát uh -huh, nějakým o uh -huh. ale jako tuším, že to není úplně standard, jo? že tím, že jsem v tom marketingu takhle jako uh -huh, uh -huh. zachycena, tak přemýšlím trošku příliš velice možná jo, jo. na normálního zaměstnance. Tak nakolik jako je potřeba, aby fakt ten zaměstnanec přemýšlel o nějaký osobní značce, uh -huh, jako takový, uh -huh. možná dlouhodobý uh -huh. osobní značce a nakolik je to o tom, že poladíme linkáč uh, a vytuníme jo, CVčko jo. a jdeme na pohovory. Hele, nejhorší je uh, říct uh, kan, buď zaměstnanci nebo prostě mojemu klientovi, pojď vyladit LinkedIn a ten LinkedIn byl, je mrtvý 10 let. To je to nejhorší. Jo. když zaměstnanec má svoji značku, to znamená je třeba markeťák, je úžasný v nastavování marketingových strategií jak se mají produkty prodávat že jo, cílovka, cena tak tohle to, já vždycky zkouším ty lidi učit Jdi s tím teda na ten trh takzvaně Jo, mluv o tom. Nejenom na LinkedInu, že, že uh, prostě sdílíš, co jste udělali na, za nejlepší kampaň. ale zkus se teda dostat uh, do širšího publika, že jo? konference, nějaký networking. A budeš známý nebo známá, v dobrým ale, na to, že jo, umíš uh, mluvit o marketingové strategii. Tak, jak prostě třeba tvůj nastávající nebo budoucí zaměstnavatel bude chtít. Bude to pro ty lidi potom lehčí, když budou tu práci hledat, buď z toho, že prostě musí, protože se uh, dělá reorganizace a, a, a ztratí místo, anebo sami už prostě ten strop, tý v té firmě dosáhli a chtějí něco jiného. A vždycky je lehčí pracovat s někým, kdo jakoby zná tu svoji hodnotu, nemyslím mzdu, ale co je vlastně ten, a to je podle mě v jakýmkoliv marketingovém um, žánru nebo teorii, že jo, co je to, co já pro ně... Um, Zlepším. Hmm. Co já tomu novému zaměstnavateli nebo té firmě jako přidám, jakou hodnotu, nebo co, co, s čím pomůžu, jo? co je ten problém, který oni chtějí um, zafixovat. A já třeba jako HR jsem úplně jiný HR člověk než pár dalších kolenkyní, který říkám, že jsou třeba víc černobílí. Takhle se chodí do, do práce, tohle se dělá. Já jsem víc takový humánní člověk, kde prostě i se s těma lidma, to teďka nechci samozřejmě kolegy a kolegy kolegyni v HR nějak jako ranit, že jsou jenom jako černobílí. Ale já bych se třeba nehodila do nějaké firmy, která je moc jakoby, uh, upjatá, že opravdu jdeme jenom na čísla. Já chápu, že jsme v biznisu, aby jsme vytvořili profit, ale kdo nám ho pomůže udělat, jsou ty lidi. Hmm. A oni musí být spokojení. Možná jsem ti teďka utekla z témata, no, no, ale no, mě pořádku. to jako. Mě to baví. Jo, takže ta značka, jak zaměstnavatele, k tomu se možná dostaneme, ale ten zaměstnanec uvnitř té současné uh, firmy, kde pracuje, je částečně svoje značka, markeťák nebo i HR, já prostě jsem uh, human HR, uh, business professional, Jo, ale vlastně oroduju i za tu firmu, v které já pracuju. A nejenom kvůli tomu, že jsem a dělám nábor. Hmm. Ale tohle zkoušíme učit a podařilo se nám to v předchozím uh, mojí firmě, ne mojí firmě, ale zaměstnavatele, kde jsme řekli, že i ty hiring manažeři, že ten manažer toho týmu, který hledá do toho týmu, je vlastně náborář. Vlastně. Nebo jak se to říká, jo. Ten má taky ten svůj brand a je to takové jako kolečko, jo. Takže když on vytvoří uh, si svoji značku, že OK je v marketingu, uh, jeho tým se stará nebo vytváří tyhle strategie a on ještě o ty lidi třeba se stará takhle, nebo s nima víc diskutuje o, o jejich kariéře, nebo jim nějak pomáhá a koučuje, tak to potom pomáhá případným novým uh, zaměstnancům, když říká, hele, tenhle franta, jo, hele, tady v téhle firmě, to je zajímavé, jo, to by mě možná bavilo. A je to lehčí, že lidi potom pošlou ten životopis, ne, nebo se o tu firmu zajímají, než když prostě je to všechno jakoby, na nás, HR, no, najděte nám je. No. Jo. Protože ještě po, poslední věc, ten člověk, když toho šéfa zná, nebo toho člověka zná, tak za ním půjde. Hmm. A zároveň ale je dokázáno, že více jak 70% lidí, který odchází z firem, jdou kvůli prostě šéfovi nebo šéfovi, která prostě nesedí. Stalo jo? se mi to taky. Jo, jo, jo. Ty jsi mluvila o markeťácích vlastně zaměstnancích a já si dokážu, nebo... No, no, ale že vlastně si dávala jako příklad a tam si dokáže představit, že jsou uh, ochotnější se do té osobní značky nějakým způsobem zapojit. Ale pak máš samozřejmě spousta jiných oddělení, mm -hmm. uh, ekonomické oddělení, mm -hmm. uh, i ty ITáci, mm -hmm. dost často třeba i, já se já hodně chodím do škol, do, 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 škol, <laughs> do firm školit uh, LinkedIn, samozřejmě mm -hmm, zaměstnance, mm -hmm. uh, jak uh, si zapojit do toho náboru a do toho employer brandingu a vnímám tam hodně často, že ten člověk může být super expert, ale právě není schopný o těch věcech mluvit a není vlastně vůbec připravený o těch věcech mluvit. A uh, i když samozřejmě nechce měnit práci, ale chce podpořit třeba ten brand jako mm, takovej, mm. tak vlastně vůbec jako donutit ho nějak ho zapojit jo, do té osobní jo, značky, jo. že je vlastně strašně těžký. To je, to jsem teďka byla taky před měsícem na nějakém workshopu ohledně employee branding a nemůžeš si vybrat ty, ty a ty a ty, budete ty ambasadoři a budete o té naší firmě mluvit na LinkedInu nebo mluvit na konferencích, když to ty lidi ne, jako, hmm. nejenom neumí, jako nikdo to neumí. Já jsem taky nevěděla, jak napsat první post, jo. Um, a je hezký, když se to stane, um, jak se to řekne, no prostě bez toho, že ti to HR nakáže. Hmm. Jo. Že máš nejenom toho marketáka, který by do toho třeba šel, protože je víc extrovert, ale i ten finančák, nebo někdo, kdo je i v, ve výrobě. A když se koukneš na eh, hodně výrobních firm, tak i používají v dobrým ty své zaměstnance, aby prostě, hele, Franto, pojď, natočíme video minutový, co vlastně tady eh, v té firmě děláš, protože prostě to je ta život. Ta živá zkušenost <laughs> na toho, kdo, kdo se na to kouká. Jo, a není to nějaký ředitel nebo agentura, mm. která ti to říká. S employee brandingem jako takovým, já jsem vždycky měla e, zkušenost nastavování to skrze jiný oddělení, jo, že my jsme jako v HR dostali jako Befelem, že to tak má být třeba zhora, že má look and feel ty značky má být takový a dokonce jsme si vybrali nějaký zaměstnance. A teďka vlastně v tom novém teďka co mám půl roku hezkým zaměstnání, um, ta firma, je to pro ní strašně nehmatatelný, byť je to top uh, pátá firma na světě ekonomicky jako brand, jo? Um, tak jim říct, hele, já potřebuju, aby jsme tady vytvořili značku zaměstnavatele zevnitř, ale zároveň venku. Mm -hmm. A teďka mluvím s lidma ve financích, mluvím s lidma z, z produktového oddělení, z, jak, jak se to říká, pán? Nákupčí. A tam spíš jakoby zkoušíme se ptát, proč tady pracujete a jak nám říkají ty ty historky, proč, co je tam motivuje, ty lidi, ta značka, to, že můžou prostě udělat něco, co třeba jinde nemohli. Tak pak řekneme, hele, ale to je přesně ono. Jo. Zkus tohle to dát a zkoušíme a, a uvidíme, jak to bude fungovat, jako napsat o tom něco. Hmm. Ne všichni to umí, ne všichni chtějí, nikdo tam třeba nechce na tom LinkedInu jako zářit. Jo, takže zkoušíme třeba dvojičky jo, jako dva, aby šli spolu, aby jako se tam nejenom označili, ale mluvili o nějaký zkušenosti. Teďka zrovna minulý týden jsem mluvila s jedním šéfem a říkám, hele, pojď teda natočit to video. Zeptáme se jenom PR, nějaký maximálně 30 vteřin, co vlastně tady na té pozici ten člověk bude dělat. Jo, tak taky jako se nechce, ale tam, tam trošku tomu možná pomůžu <laughs> malinko. Ale třeba česká spořitelna říkala, to byl jeden ten chlapík, který dělá employee branding a říkal, jo, jo, já jsem takhle první rok nominoval všechny a byl to úplný disaster. Hmm. Nikdo z nich nechtěl, strašně se ty lidi báli, tak jsem pak prostě jezdil i na pobočky, mluvil jsem s lidma a začal jsem já, říkal, on jako jediný, poustovat, mluvit o té firmě, co dělá, co se děje na pobočkách a pak ty lidi taky viděli, že to jde, že to hmm. není jako, že se za to nemusí stydět. Jo, že jako v té firmě, když pracuju, tak ráda prostě v, v ní pracuju, proto tady jsem, protože když v ní ráda nepracuju, tak bych měla odejít, mm. tak uh, jsem hrdá na to, že prostě třeba něco vytvořila ta firma nebo já mě se něco povedlo, tak proč to nedat dál a to je takový to, s čím já chodím po těch chodbách nebo u té kávy s těma lidma o tom uh, se pokouším mluvit. Jo. My, to, my to, vždycky vlastně, když se bavíme s těma lidma a s tím přišla moje kamarádka kolegyně Dorota Kajšova s takovou hezkou trojičkou, která podle mě krásně sedí, že zapojit člověka do toho employer brandingu třeba na LinkedInu, ideálně třeba na tom LinkedInu, tak chce vlastně ideálně tři věci. První věc je, aby ten člověk na tom LinkedInu třeba už byl, to pomůže, a byl tam třeba i aktivní. <laughs> Druhá věc je, aby měl rád svoji práci, a třetí věc je, aby měl rád tu firmu, ve které pracuje. A že najít někdy tyhle lidi, kteří splňují všechny ty tři věci. A ne, vždycky je problém LinkedIn. <laughs> <Souhlas>. <laughs> že, jako není, jo, že není, jo. Takže souhlasíš s tím. Či bys tomu ještě něco? Myslím si, že pomáhá, když to jako začne dělat i ten nejvyšší. A ne, že to dělá PR oddělení za toho nejvyššího. A je tady... No jo, ale otázka jak často to zvládne dělat nejvyšší sám. Tak nějaký příklady tam jsou, já nevím. tak teďka to mi řekneš, ty, že jo, jak často by se mělo. Uh -huh. Jo. Já to vnímám tak, že kdykoliv já mám ten. A teďka to, Já na to nemám metodu, já na to nemám něco jako vy, vypočítaného, ale když mám jakoby ten pocit <laughs> vevnitř, že hele, to jsme udělali dobře, anebo pojď teďka sdílet něco, co teď se nám povedlo, nebo na čem jsme pracovali, tak prostě do toho jdu. Uh -huh. Jo. Uh, a nemám uh, napsanou, a, a říkám, my to ještě teda tvoříme. Nemám jako napsanou, jak to mám říkat, nebo co jsou naše hashtagy, které budeme mít jako v té firmě. já tam prostě, že když mi pět čeká, tak to bude čekat dlouho. Tak jako to dělám jako zevnitř, že prostě pousnu, co, co se stalo, nebo co jsme udělali, nebo co se nám podařilo. A už jsem u toho chlubení se. Jo? Jak jsem říkala předtím, že někteří kandidáti, nebo jako hodně kandidátů se nerado chlubí, to jsou jakoby ty kandidáti moji klienti, tak to vidím tady. A to je to nejtěžší. Můžou mít LinkedIn ale oni to vnímají jako, že se chlubí, hmm. jo. A teďka, hele, tam na to není nějaká jako metoda, jo. nebudeme je nutit a myslím si, že nějakýma konverzacema, tím, že jim ukážeme i profily lidí, jak to funguje v jiných firmách, jestli jsou hrdý na tu firmu, proto se vlastně přihlásili jako ambasador, jinak předpokládám, že ty bys jako nebyla hrdá na tu firmu nebo se styděla za to, kde pracuješ, hmm. tak do toho nejdeš, um, tak si myslím, že to bude chvilku trvat, aby jsme je do toho dostali, jo. Někdo nám říká, no jo, a on se vypracuje, a on ti ho někdo veme z té firmy. Říkám, jako jo, ale to je ze vším. Pošleš ho na školení, on se vyškolí, bude tohle dělat líp, a někdo, někdo mm. si ho veme. To je prostě ekonomika, <laughs> jo, trh práce, hold. tak to je, ale aspoň uh, víme, že no tak jako mm. jsme, mu, jsme mu pomohli, to je sice hezký, ale to už nezastavím, jo, to, to už ne, ne to, to už na, na to nemám vliv. Jo. Já občas, když uh, jdu na školení, právě těch zaměstnanců a bavíme se tak Já dávám nějaký příklady lidí, kteří fakt tu osobní značku mají dobro, mají třeba i silnější než je ten zaměstnavatel. Mm -hmm. Třeba uvadím Petru Nulíčkovou, když dělá v Alze, nebo Pavlínu Louženskou. Tak, tak, tak. A pak vždycky prostě vidím, jak ty lidi. Hmm. A pak říkají, no a co když jako se mě tohle taky povede a budu vlastně to silnější než ta firma? A já říkám, zkuste to. <laughs> jo, jo, jo. jo. <laughs> zkuste to, to není zas tak jednoduchý. Mm, mm, mm. A po cestě pravděpodobně uděláte spoustu skvělé práce pro tu firmu, jako takovou. Jo. jo, jo, jo. Přesně Petra Nulíčková je jeden příklad, jo, teďka už je v Pale fire, myslím, mm -hmm. jak se říká, ten, ten kapital. Uh, ale taky začínala v Alze a čistě je vidět, že ona miluje to, co dělá. A tehdy byla ještě jako náborář, jenom stoprocentně, tak o tom začala psát. Jo? To je jako, když já něco miluju, ten můj golf třeba, tak o tom mluvím s kamarádama, jdu, jdu ho hrát. Jo? Tak i o té práci, prostě něco se mi určitě v té práci povedlo, nebo jsem součástí i jako PIDi části nějaký kampaně, mm -hmm. jo, která, kterou jsem nenutně já musela vytvořit jako v marketingu, nebo prostě i, i finance nemusí být nutně o tom, že jsme něco ušetřili, jo, nebo jsme koupili něco za lepší peníze. To je možná takový moc jako m, ale je to o lidech, jo? takže pojď se bavit o tom, co ten tvůj tým teďka třeba dělal. A i když je to uzávěrka, pracovali jste že teďka přes čas prostě, protože to tak je v tom finančním světě, to tak vždycky je že koncem roku, ale den je, je, je horor. Tak něco tam o tom, jako jak vlastně to v té firmě děláte. Jo, jste všichni ukovaný u těch stolů, anebo prostě je tam pizza, jdete potom jako oslavovat. A aspoň ti to dá vhled do toho, jak ta, jaká ta firma je. Jak se vlastně definuje tady, ta, tady ty silný komunikační, jak se hledají ty silný komunikační linie té firmy jako zaměstnavatele? Jak je to nároční. Ty teď vlastně si tím procházíš. Jaké jsou ty praktiky, taktiky toho, jak najít vlastně ty témata, které se pak budou komunikovat a které se budou ukazovat ven, které se budou posilovat. Jak zařídit, aby ty, které jsou třeba obecně známí, že jsou slabí, tak jak třeba potlačit tohle? Jak pracovat vlastně i s těma veřejně známýma, slabýma stránkama? Na to ti teďka neodpovím. Pozvi si mě za půl roku. když <laughs> na tom pracujeme. Jo? Já pracuji ve firmě, která je azijská, je to Samsung. Teď e, jsme to konečně řekli? Přesně. E, korejská firma. Je to velmi pevná kultura, e, potržená e, kulturou korejskou a azijskou. Mm. To znamená, že je jiná než Lego, kde jsem pracovala, nebo ta Coca-Cola. A tady právě samozřejmě někdo si řekne, Ježíš, korejská fil, e, firma a Natura je úplně jiná, je to tam víc hierarchické, což je, ale některým lidem to nevadí. Oni takhle jako fungujou. Uhum. Některým to vadí, tak prostě tam nepůjdou pracovat. A zpátky k tomu brandu, toho zaměstnavatele, to je to, co jako potřebujeme vyvážit, jo. My nechceme říct, že jo, všechno je tady free a úplně totálně flexibilní. Není, protože vlastně uh, jdeme s těma hodnotama, co má Korea, co má Samsung. A ty jsou trošičku jiný, než to, co máš tady, já nevím, uh, v, v, v rohlíku, nebo prostě i, i v tom legu. Uhum. Jo. Takže to budeme muset definovat a proto já říkám, já taky nevím, jak, jak, jak s tím tímhle mít teďka v tuhle chvíli na trh nebo na LinkedIn. Jo? Protože taky je to trošičku víc pro mě hierarchický, než jsem byla zvyklá. Ale já jsem si řekla, jdu do toho, protože mě baví ty lidi tam, baví mě i to, že to je prostě velká známá značka v technologiích. Já mám ráda technologie a lidi jako ta kombinace toho, to je super. Takže nevím teď, jak říkám. Zeptej se mi, jo, jako třeba za půl roku, až už budeme vědět, co konkrétně komunikovat. Mně to naše PR oddělení jako by do toho nutí, uh, což je fajn, ale já to sama jako nevymyslím. Takže tam potřebujeme jako nějaký projekt, že ho, projekt financovat a tak podobně. Proto já tam někdy jdu freestyle, něco jako na LinkedIn postnu a pak si říkám, je to vlastně tak, jak to tam je, nebo to, to je jenom moje jako zrcadlo nebo uh, mm. můj filtr. A no, tak už tam chvilku seš, tak třeba by očekával, že trošku jako už... Jo, jo, jo. Tušíš, už už tuším, už tuším, nacituju a uh, ta druhá věc, možná teďka skočím úplně jinam, je česky nebo anglicky. A když česky, tak jestli budeme tykat nebo vykat. Mm. Že, já jsem neformální člověk, já jsem člověk, který vyrůstal i v Austrálii, tak pro mě jako vykání bylo vždycky jako, jsem neznala i v práci, všechny práce, které jsem měla, tak byly jako anglosaský firmy, tak jsme si tam tykali a nebo anglicky. Takže proto já třeba, když se teďka koukneš na LinkedIn, jsem až tak moc jako nepoustovala, protože tam teďka taky jako řešíme tykání, vykání. Já jsem asi žádný post můj nikdy nedala, kde bych vykala někomu, mm. když je v češtině. Mm. Jo. A to jsou ty věci, které si musíme definovat jako brand. A možná podle mě to ani v marketingu, jako s tím taky trošku bojujeme. Mm. Jo. Jestli budeme uh, tykat těm, uh, těm lidem, co si kupují nov, nový telefon anebo nové ledničky. mám taky ledničky. <laughs> jo, takže... A, a, a proto říkám, nevím, potřebuju někoho, kdo by nám s tím pomohl. Teďka jsme ve fázi, kde hledáme, kde jsme definovali, co budeme chtít jako značku, spíš jako projekt, pojďte nám pomoct s tou značkou, jo, jako ten Employee Brand tady v Čechách a na Slovensku, um, aby, aby jsme se za něj mohli ne schovat, ale postavit a tady jsem a tady pracuju. Hmm. Takže um, a to si myslím, že nejsem jediná, nebo není Samsung jediná firma, která s tímhle bojuje nebo bojuje v dobrým, hmm. jo, se hledá, má ten brand. Nechceme, aby prostě ten brand byl jiný než to, co potom vevnitř je. To nikdo nechce. No vlastně. A to začíná, nemusíš mít ani značku nebo posty na LinkedInu, to začíná na pohovorech, Když prostě zaměstnancům nebo kandidátům budeš říkat něco, co prostě není pravda, aby nastoupili, tak jo... To, to, se ne, to se nevyplatí. Mně vlastně se vrací, já musím se taky pozvat na, na, rozhovor někdy, že se mi vlastně hrozně vrací v poslední době to, jak hezky právě spořitelná jede, to jsme silnější. Jo. Protože mně se strašně líbí, že to je skvělá message, která je jak zákazníkům, klientům, tak k těm zaměstnancům. Ano, přesně. A to byl úplně jako dokonalý kousek, co se povedlo. Jo, jo, jo. Já sice mám banku jinou, ale jako HR a nebo jako markeťák, markeťák, nejsem, ale jako by employee brand, to se mi taky strašně líbí. Hmm. A tady my potřebujeme, um, taky nevím, jestli globálně, nemáme žádný guideline jo, v tomhle tom, jako ta velká firma. Máme tu možnost si to vytvořit sami. Ale rádi bychom, protože mluvíme s marketingem, aby ty značky, ta značka a to, co hlásáme o značkách Samsung, Šlo ruku v ruce i s tím, jako značka zaměstnavatele. No. Přitom Samsung má nějakou historii už? No, je. je. Trošku, pár no, let. No, no. A jestli víš, jako, s čím Samsung vyjel na svět? Hele, já mám dojem, že jsem to zrovna nedávno slyšela někde v nějakých fun facts, ale samozřejmě jsem to promptně zapomněla. Ale bylo to něco strašně, uh, vím, že to bylo něco jako wow. No. Co to bylo? Nudle. <laughs> Je tam historie, když tak vygoogli, vy proč vlastně. Nudle. Nudle, no, no, normálně jako noodles, nudle, který se to, no, a teďka jsme tady, kde jsme, no. Super. Takže říkám, musí to jít v ruku v ruce s tím. Že jste Přísně. nudle do toho nějak zakomponovali. No to, to, Nikdo by vůbec netušil proč. To ale... by bylo zajímavý. No, to by byl risk velký, to by, to by bylo hezký, kdyby se mi to podařilo. Hmm. A tam, já tam jako, mě právě přijde, proto se mně napadla ta spořitelná, že přesně vyvážit to, aby to bylo v rámci Employer brandingu silná Message, ale zároveň, aby pracovala s tou marketingou Message, tak to je. A obzvlášť přesně u Samsungu, který je tak moc rozkročený. A mám pocit, že ho poslední době fakt vnímáme jako výrobce mobilních telefonů, uhum. což ani zdaleka není pravda. No, no. A mám pocit, že ten trh těch ostatních spotřebičů je mnohem větší než u těch mobilních telefonů. Uhum. Je to tak? Uhum. Jo jo jo. Takže uh, a tam to ještě palce. nekončí. Tam to ještě nekončí. Budovy a velký nákladní lodě a jako všechno možné. A myslím, že i ty nudle tam někde ještě jako Je v Koreji jsou. Někde. To bych jako. <laughs> Ale zase ta firma, ta firma, ta firma se dostala prostě někam. Pracovala píle, strašně rychle strašně tvrdě, mm. na základě prostě hodnot, které v Koreji jsou mm. a tím pádem je to součástí i té tý kultury té tý firmy, tý, toho zaměstnavatele. Mm. Jo. A neříkám, že to je jediná takováhle uh, kultura, tady máme, máme jiný, ale myslím si, že a mám tam super zaměstnance, který prostě umí pracovat s tím, co oni umí v téhle tý kultuře. A ne každý to dá. Ale to samý, Ne každý chce pracovat pro Coca-Colu. Někdo by radši Pepsi. Jo? Nebo někdo naopak nechce pracovat pro uh, cukr vůbec. Jo? Alkohol, takže tak no. takže je tak. To, je to hezký, uh, příjemný boj. Ne, boj. Výzva. Výzva, kterou se těším. Kdybych mohla žít ještě jeden život, tak uh, bych si určitě chtěla na chvilku popracovat v Coca-Colu. <laughs> ano, bylo to hezké, lednice plné plechovek. <laughs> Miluju to. Uh, to je přesně taková moje Dream Firma. Uh, Hele, máš pocit, i třeba z toho, co vidíš, nemusíme to teď pasovat na Samsung, že mm, ty sociální sítě jsou opravdu tak, protože mám pocit, že se na to všichni fokusujeme. Tak jako, u mě to přirozeně tím, čemu se věnuju, takže logicky jsem v nějaké bublině toho, že mě poptávají lidi a chtějí se mnou řešit employer branding na LinkedInu a na sociálních sítích, ale jako jsou ty sociální sítě opravdu tak důležitou součástí, nebo to jde i bez nich? Employer branding teď myslím pro mě jo pro mě jsou jsou jako velkou součástí toho a uvidíme, co se stane, jestli bude apokalypsa, a zase budeme zpátky jako v jeskyních u a u, u letáčků a u klasických papírových životopisů a, a tak je. Neříkám, že to stoprocentně všechno vyřeší, stoprocentně budeš mít 50 kandidátů na jednu pozici a všichni budou skvělí, například všichni u tebe budou v té firmě chtít pracovat, to, to neříkám. Ale jakoby když, když tam nejseš a nemáš nějaký ten message, tu stopu jak zaměstnavatel, tak případně zaměstnanec kandidát, mm. jak jsem tady jako ty dvě, <laughs> ty dvě role, tak si myslím, že v tuhle chvíli to prostě nejde. Mm. Jo. Neříkám zase pušovat a úplně strkat všechny informace každý den, každý minutu, ale to je to, co předtím řekla, jako co bych dělala jinak, kdybych začala být kariérní poradce se znovu, mít nějaký plán, mít tu strategii, což ty firmy mají. Jo. Ne, Česká spořka. Ne všichni. Ne všichni. Mají, možná to dělají. Ne podle toho a nebo nemají. Mm. No, no, no. Jako ty, který já jsem, u kterých já jsem pracovala, mají. Takže tahle mě teďka chybí, že nemáme a potřebuju. No, ale ví, že potřebuju. mají mít, takže se na tom Přesně pracuje, Tak, což strašně se jako, jako na to těším. No. Mm. A jak do toho vstupuje umělá inteligence? Aha. No, tak my, jako uh, Samsungova umělá inteligence, tak teďka tady nebudu dělat nějakou reklamu, ale nejnovější telefon má. <laughs> Říkala jsem AI, si, že bych to moc ráda vyzkoušela. Je to skvělý, fakt jsem to zkoušela, co se týče fotek a hmm. i vlastně um, searching, circle to search, se říká té funkci. Uh, ale potom zase ta druhá rovina, já a kandidáti, já a kariérní porade, poradce. AI funguje úžasně, čet GPT je moje nejlepší kamarádka, protože umím s těma klientama je připravit na pohovor prostřednictvím toho chat GPT, mm. kde máme inzerát, na který se připravují, na který se chci přihlásit. Přihlásili se, dostanu první pohovor, tak jim tam prostě vytvořím otázky pomocí chat GPT. Dáme tam ten profil té pozice, mm. řekneš, dej mi pět otázek, které by se mi mohli zeptat. Super, já mám ty otázky a teďka s tím klientem pracuju na tom vycizelování, tak hezký slovo, jeho nebo její zkušenosti. Přímo na tu otázku. Protože e, mě ve firmě nezajímá, jak bys něco dělala, když, když jdeš na pohovor. Jo? Já se ti zeptám, jak jsi dělala to, aby si dosáhla tohoto. A chci, aby si mi tím pr e, provedla. Takže v tomhle tom krásně používám AI. Ano, můžeš tam dát i finální otázku a řekni mi, jaký by měly být odpovědi. Ale samozřejmě s tímhle ten klient potom tam nejde. Že jo? On si řekne, aha, a hezky ho to jako promptuje sam, samo o sobě, aby si vzpomněl na ten příklad on z té svojí praxe. A ty otázky odpovídají praxi? A ty odpovědi odpovídají tomu, jak by těl HRista to chtěl slyšet? No pozor, ty odpovědi ne, proto jako říkám, neudělej copy-paste toho, protože ta odpověď musí jít z té tvojí zkušenosti. A myslím, tak, tak jako ta emoce v tom, nebo ta informace v tom obsažená, chápu, že ten člověk to řekne po svém, ale jestli jako opravdu ta umělá integrace v současné podobě, ať už GPT nebo jiný jazykový model, jestli dokáže opravdu zasimulovat dobře toho náboráře. Jako tu otázku určitě na základě kompetencí, které máš v tom pohovoru, v, pohovoru, v, v tom inzerátu, který jsou vyžadovány, takže ty otázky tam hezky, krásně jako určí. Jak si dělal to, aby si dosáhl toto, dej tomu příklad. Jo? To jako bych řekla jako na, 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 jedničku, aspoň tu zkušenost, kterou mám. Potom, když jsem se zeptala, jaký by měly být odpovědi, Tak už je to takový víc generický. Mm. Protože já, jako zase HR člověk, když seš na pohovoru, chci konkrétně slyšet tu tvoji no, praxi z téhle firmy. zkušenosti, kolik z let projektu, kde, co se tam dělo. Jak jsi to udělala, jo, jo, ten tým jsem uh, dala dohromady, měli jsme pět meetingů denně. Jo, konkrétně mm. mě popsat, jak ty to děláš. A pak teprve já si můžu vybrat, jestli ty jsi ten správný kandidát, anebo ten druhý. Ne, že to děláš špatně. Ale děláš to jinak, než my potřebujeme. Hmm. Takže AI, jo, zatím do, do části jo, s těma otázkama, to mě úplně překvapilo. To I já jsem se takhle připravovala. <laughs> Tady to, to není jako nic, nic proti ničemu, ale ty příklady už jsem si jako musela já osvojit. Jo. A z pohledu zaměstnavatele, uh -huh. jako řešíte tam nějakou implementaci umělé inteligence v náboru? Hele, budeme řešit, ale tím, že budeme mít svojí. Mm -hmm. Protože, jak už jsem i se doslechla tady banky, myslím, že to je zrovna česká spořitelná má AI, ale svojí, mm -hmm. protože my se jí bojíme. My se tý veřejný prostě bojíme, ještě to není, ještě to není, nevím, jestli to někdy bude, aby tam nebyl únik informací. No, vlastně. jo, takže ani nemám vlastně možnost to v, v práci vyzkoušet. Musím, uh, musím se zalogovat doma na svém osobním, uh, na osobním uh, zařízení a využít to AI. Ale firma jako taková, víme, že to, že to máme vlastně v produktech, nejenom v tom novém telefonu, ale uh, ve všech těch produ produktech, který, uh, který nabízíme, tak vytváří ale svůj hmm. chatbot na servis. Potřebuješ něco, něco ti nefunguje, nebo chceš vidět, kde to koupit líp, tak dáš chatbota. To teďka jako funguje velmi, velmi okleštěně, limitovaně, protože to není naše. No, to jasně, musí to být náš, uh, náš produkt. Nábor, uh, ano, ale bude to podle mě z, z našeho ústředí v Koreji nikoliv, že já bych tady mohla prostě si udělat uh, chatbot nebo prostě s AI, s nějakou firmou, aby mě ho na, naprogramovali. A uh, to třeba bude, až já budu v důchodu. <laughs> ne, ne, to jsem řekla jako 30, 40 let. Přesně tak. <laughs> Hele, ty, ty, ty technologie baví, tak jako dvě otázky, aby jsme taky občas zůstali u těch sociálních sítí. Mě to téma hrozně baví, myslím si, doufám, že i posluchače, i předtím, že se nebavíme tolik o sociálních sítích, ale uh, Employer Branding je taky důležitou součástí toho kde to vidíš v budoucnu? Za prvé, přesně, z pohledu té umělé inteligence, ale ty se dostaneme za chvilku, pojďme na chvilku k sociálním sítím. máš pocit, že se bude posilovat role těch sociálních sítí nebo těch vlastně individuálních sociálních sítí v rámci budování ty firemní značky a jako značky zaměstnavatele, a už je to LinkedIn nebo cokoliv jiného, nebo jestli prostě máš pocit, že by třeba pak skočili na TikToky všichni a podobně, nebo myslíš, že se to spíš bude utlumovat a bude se zase vracet do rukou těch firm. Já vím, že to je taková filozofická otázka, ale přijde mi zrovna jako na místě, protože ten svět se hodně hejbe a jako přemýšlím na to, jak ty sociální sítě vlastně jakou roli v tom budou hrát. Ale to je zajímavé, na no to jsem takhle vůbec neuvažovala, ale když to teďka jakoby říkáš, tak si myslím, a zase jsem prostě v bublině mého za, současného zaměstnavatele. Proto se tě ptám. Kde si myslím, že my víc věříme v tom, co my si vytvoříme? Mm -hmm. Máme účet na no, no, TikToku, o to bych teď klhala. LinkedIn, Instagram, jo, a vytváříme si ty svoje kampaně tam. Ale pořád ještě si myslím, že tam, nevím, jestli to je to, že nevěříme. Těm sociálním sítím, anebo vlastně v té Ázii je to jiné, protože tam jsou mm -hmm. taky jiné sítě, jo, které já vlastně neznám. Uh, tak proto vlastně pro, naš, uh, pro naše jakoby představitele jít teď na LinkedIn a vytvořit tam úžasnou kariérní stránku, která bude vlastně sdílet všechno, včetně fotek uh, kanceláří, tam ještě nejsem. Jo. Takže si myslím, že pro naší firmu zatím v tuhle chvíli, ale může se to změnit. Že jo? Můžou být osvícení. <laughs> A za, za půl roku říct, ne, ne, jdeme ze vším ven a budeme používat jako všechno tady. Ale teďka v tuhle chvíli si myslím, že v tomhle jsme víc konzervativní. Jo. Jak jsem říkala, i to AI. se radši vytvoříme svůj, mm -hmm. nejsme jediný určitě. Nevím, jak dlouho to bude trvat, tak aby jsme prostě hodně těch procesů, co děláme, mohli automatizovat, mohlo dělat AI. A neříkám jenom nábor, ale všechno to další, co naši zaměstnanci dělají, kde by mohli uh, dělat víc, víc práci s přidanou hodnotou, než ťukat nějaké čísla někam. Hmm. Jo. Takže na druhou stranu já to mám ráda. Já mám ráda sociální sítě. Já mám ráda to, co já si tam můžu jakoby sdílet, eh, obohatit lidi na LinkedInu nějakou informaci, někteří to čtou, někteří se tam jako zapojí do nějaký diskuze. Mě to baví, bych strašně ráda byla, aby, aby to jako pokračovalo, aby jsme to měli takhle jako otevřený pro všechny a i jako ty zaměstnavatele. Protože já, když jsem hledala, tak taky se koukám všude možně. Jo, když nemá ani ťuk, když nemá ani LinkedIn stránku pro mě, tak si říkám, ty jo, jo, nebo jí mají nějakou takovou třeba z osmdesátek, z devadesátek, možná no, osmdesátek nebylo ještě skoro ani uh, internetně LinkedIn, někde, má LinkedIn ne. No, um, tak pro mě je to důležité, jo? nejenom potom poznat ty lidi a co vůbec budu dělat za práci a, a na co budu mít dopad, ale i vlastně, jak se ta firma se svými hodnotami tváří na venek. Hmm. Jo, Takže když by k tomu neměla já přístup, tak to by potom ten limit, kam já se budu uh, hlásit třeba, uh, samozřejmě snížilo. Jo. A, a myslím, tak to předjímá, že té práce bude dost? A... Ano, ano, ano. <laughs> Hele, až vždycky, to jsem se teďka s někým bavila, to AI prostě, to nemá kritické myšlení, že jo? nebo aspoň teďka zatím pořád. Takže ono mě to může vyblafnout nebo dát po x super promptech nějaký názor nebo nějaký návod na něco. Ale pořád já jako ten člověk, který má ten svůj mozek, se musím k tomu, musím měla bych postavit a kriticky si říct, je to správně, není to správně, nebo mohla bych to udělat jinak, nebo je to dost dobrý tohle, dává to tu informaci, kterou chci. A to zatím to AI ti nedá. Jo. Říká se, že lidi, to je možná další téma děti a AI a jak vlastně jsou teďka už líní, že nic, nic, nic si nevyhledávají v knihovně takzvaně, že jenom řeknou, že jo, hej Google. Já si myslím, že tam za pár let budu taky. <laughs> Ale to kritické myšlení je to, co by bylo fajn, aby v tom školství je hmm, učili. To víme všichni. To víme všichni a to je zase další debata a to máš určitě několik hostů, který si se můžeš pozvat na, na základě <laughs> toho, jak, jak zlepšit, vylepšit uh, pomoc našemu školství. Je něco, na co jsem se tě nezeptala. A mělo by zaznít. Ty jo, když jsi naposled byla na golfu, <laughs> se mi každý Když jsi naposled byla na golfu? <laughs> Už je to dávno. mě ta otázka napadla během toho, co jsi povídala, tak jsem si říkala... Už je, je to dávno. Akorát je to super, že pracuju v korejské firmě, protože ty, kteří jako golf hrají, tak ví, že jako dobrý golfový hráčky profesionální jsou korejky a korejci rádi hrajou golf. Tak já prostě... No, tak ty jsi ve správné firmě. Sně vlastně tak a už s panem ředitelem, s panem prezidentem už jako vyhlížíme, kdy otevřou hřiště oficiálně a uh, budeme hrát. Akorát se bojím, abych nebyl lepší než on. <laughs> to by mohla moje kariéra rychle skončit. <laughs> tak pozor na to. Moc děkuji za rozhovor. Děkuji, Eliško, dík za pozvání.